Takže tam ten JK Cashkus. Dneska je 10. února 2024 a my jdeme na náš první cashkařský event tady do velkého atomového bungru, protiatomového. Tak, podepisujeme prezenčku a uvidíme, co se stane. Tady sem jdeme. Sekundárně, ale primárně šlo o těžbu. Je to bývalá pískovna. Takže si takhle jako brali z té skály na stavbu toho baráku, případně možná i na nějaký prodej. Krsek, senátor. Máme část pronátou, že samozřejmě jsme správci a to správní správci. Děkej, Cashkus. Vlastně největší taková prostora, kterou tady máme, a pak půjdeme příčnou chodbou páteřní a snad dojdu, já stoupám přesně nechomatuju, doufám, že se trefím. Hlavně jsme se trefili zpátky, to je nejdůležitější, kdo má chleba, drobte. Takže flour krsek. Co to je? To je dieselový motor jak z ponorky, ty vole. Diesel agregát. Takže to je tedy chodba, se ráde do nitra skály, jo? Ty jsou tady tři a mezi nimi je několik propojovacích šachet. Sklad filtrů. JK Cashkus alias Bungrus. Ty vole, to jsou prostory. No, mají tady být 3 kilometry chodeb. A pane senátore, kde je ta keška teda? Kdože? Kde je ta keška tady? Tady jsem žádná. Vy nás tady vodíte za fusekli. Jenom tou chodbou páteřní a měli bychom teoreticky dojít k dalšímu vchodu. Ten grid má 3 vchody. To je JK Bungrus. Jak to jde? To jsou sedačky z automatů s podbohemkou. Tutově. Podívej se, takhle se to vyklopilo. Tak to jsi se asi vyprchal ven. Teď jsem tě chválil normálně. Našel jsem cash atomová lily. Velkou tvou historiku tady o atomové bombě. Tak to se mi líbilo. Tak to mě těší, že atomová lily žije i v cashkách.